Řekl jste to ano nebo ne? Ne, víte, co je to nadsázka? Nadsázka zajímá, nezajímá. Ano nebo ne? Ne. Řekl jste ano ne, nebo ne? Ano? Ne. Ano nebo ne? Ne. Dáte si něco k pití? Ano. Vážení diváci, moment. Máme tady jedinečnou příležitost, kdy můžete se mnou přivítat na jevišti naši světoznámou zpěvačku, Oscarovou herečku s výrazným profilem. Potlesk pro ní, prosím. Ale zmáčete tenhle čudlík.